Ahoj lidi, tady je Luky. Já vás vítám a doufám, že se vám moje videa líbí. Já doufám taky. A říkám, plánů a nápadů je miliony. A já si jako s váma hrozně rád povídám. Jo? Já to dělám prostě pro ten svůj mikrosvět, co tam mám. A já ty lidi mám opravdu rád, jo, protože mě jako těší, když ty lidi to zhlídnou, i když tam hodí dislike, ale ten dislike mě jako celkem netrápí, protože jestli uděláte dislike nebo like, je to furt na stejný kapacitě. Němec předjíždí přes ty plynčáry. Das klasika. Das ist nicht normal. Das ist super. No, a teď já bylo bys endochendem bremze. Magor. No, to není to, co si myslíte. To jsou cigarety a hlavně mě se bortí ta hrudní páteř a můžu vám říct, že mi to docela fešně bolí, ale fešně. No. Takže já se takhle s váma napovídám a je to vlastně jako, kdyby se povídal třeba ze šáry, která sedí vedle, jo? Taková malá, ale nevidím, takhle zkovaná hecky, vždycky jako odkloní na to sklo by nebyla vidět. Ale jako říkám, já si rád povídám. Jo, prostě své zážitky ze života, ze dne. Jo, třeba jako když si vzpomenu, já a sport, to je taky téma. Já jsem byl do 13 let nepolíbený sportem. Dítě absolutně nesportovní. Já jsem byl schopen se zabít o tenisák. Natož dělat nějaký sport. A pak jsem přecházel do těch Rokycan z té Prahy, kdy se naši rozváděli, tak říkal jaká trošku pendlovačka, ale to už jsem říkal kdysi v medailonku u Jarky Rokyšový. A přišel jsem do Rokycan v půlce 7. třídy, kde vám mi teda vzniklo prvně šikana, ale opravdu teda das brutos. O té šikaně asi udělám samostatný vidák, protože to prostě teď, co jsem spát nebudu. Ponižování, prostě hrůza, mlácení a tak dále. A já vám řeknu jednu věc, já jsem se přes ty prázdniny. Jsem se asi jakoby spíš, to bolí, pardon. Já jsem se přes ty prázdniny jako asi vyvinul trošku, dostal jsem trošku toho samčího hormonu. A začal jsem být strašně agresivní. A tehdy se to bylo v září 2. si pamatuju, já vám vymlátil všechny ty šikanizéry. Prostě brutálně jsem je vymlátil. A tehdy pan profesor Mařík to neřešil, protože říkal, kluk si ho dělá, prostě si to vydobíl teritorium a vrací tou mincí, kterou dostával. No, ale jdeme dál. Takže to bylo tohleto. No a já jsem potom, mi bylo, pan profesor byl, cvičil hokejisty, ale mě hokej nebavil, jako já jsem jako bruslit na ledě, jo, ale honit se za míčem, pukem, to ne. Ale tehdy mě propojil, dneska už nežije, Jaroslav Dolejš, s kterým jsem se i setkal v práci. To byl ošák, ale byl to boxer. A mě se vám ti ten box zalíbil. Tak já mám hezký zuby. A ten box mě prostě plně ochromoval. A tak jsem se mu začal věnovat a bylo to pro mě prostě velmi poučný, protože já ten box úplně zbožňoval. A tam nešlo o to, že někoho řežete. Tam šlo vysloveně o ten pohyb těch nohou a prostě elegance toho sportu. Můžu říct, že jsem taky dostal, jako v době dostal, jako to. A to jsem od těch 14 tak zbožňoval, že jsem to dělal vlastně dál a dělal jsem to do doby úrazu. Jarda mě připravoval, vždycky říkal, ty musíš tuto těma nohama. Box to je baletka. A já vám řeknu, já ten box prostě zbožňoval. A mám ho rád do dneška. Já nemám rád kickbox, to je nějaký to... To je nějaký to mlácení, kopy. Ne, práce rukou a nohou.
ty nohy prostě pořád hupsaj a ty ruce, to je ty kalý ruka. A to bylo to, co mě prostě, to je sport, který mě pohltil. A potom mě ještě pohltilo druhý sport a to byly střelby. Já hrozně rád střelil na terč, jo. Já bych nezasil strnku nebo tuto, to vůbec, to ani náhodou. Ale jako na terč střílet. A toto byly moje sporty a já jsem se v tom boxu vydováděl, tím jsem se klidnil. Je pravda, že když jsem nastoupil na přijímač, tak první co bylo, tak říkal pan velitel, bože ono, to je divoký. Já bych ho tě chtěl pozdravit, ještě žije. A já ho zvláště kešlím v Oděstí, to byla taková náhoda. Já jsem se dostal zprávě skrze své rvaní k němu, protože on byl Slovák a říkali, půjdeš ke Slovákovi, ten tě dá. On to byl svým způsobem, který jsem znal Oděstí. Ale můžu vám říct, ten se na mě, ten rok, co jsem pod něj padal, ten se na mě tak vyřádil. A říkám, to, že mi znal Oděstí, bylo ještě horší, protože mi daleko víc terorizoval, než to ostatní kluky v tom vřímači. To jak vám řekl rovnou, to bylo bez prdele. Takže to bylo takhle. A ten si říkal, ono je to divoký, ono se to musí uklidnit. Takže ano, bylo to divoký, musí to uklidnit a já jsem tu divokost miloval. A ta divokost mi zůstala. Dneska sice se invalidní, nemocný, ale ten temperament je nejhorší, ano, jak bibí pořád. Ten temperament v tom těle do dneška zůstal, protože je úplně něco úžasného. A můžu vám říct, že to stojí za to někdy, ten život prožít naplno. A to se týče i toho temperamentu, toho boxu. Já ten box zbožňoval a zbožňoval do dneška, i když dneska už nemůžu hrát. Tak vám řeknu jednu věc, že bych velmi rád se k tomu někdy vrátil. To už je iluze, utopie. Se nevrátím. Ale můžu vám říct, že ten box natolik zbožňoval, že mi do dneška chybí. A aspoň na něj rád koukám v televizi. Takže tak já jsem se třeba dostal k boxu. Skválně, jak jste to měli vy se sportem? Já to měl takhle. Tak jo. Já se s námi zatím loučím a o tom sportu si popovídáme jindy. Protože ještě mám plavání, běhy jsem měl a podobně. To už dneska taky padlo, ale o tom si popovídáme. Čau, Luky.